Životní vzestupy i pády, dlouhá odloučení, ale i návraty. I to jsou VIP zprávy, u kterých vás vítám. Dobrý večer. A hned na začátku budeme pomáhat. Možná i díky vám. Redakce VIP zpráv se totiž rozhodla spolu se známými tvářemi udělat radost dětem z dětských domovů. Takže pokud máte ve skříně nějaké zbytečné oblečení nebo chcete prostě jen pomoci, dobře poslouchejte. Hotel Paradise brzy zamíří na vaše obrazovky a moderátorka této reality show Martina Gavrieli má pár dní před odletem nejvíce práce. Ještě než na 3 měsíce opustí Českou republiku a zamíří do té dominikánské, musí stihnout naslibované pracovní zakázky a zařídit potřebné věci kolem kosmetického salonu, který si pořídila. Radus a Mahulena, Obecná škola, Občan Havel a další, než bychom vyjmenovali všechny jeho filmy, byli bychom tu opravdu dlouho. Teď je po delší pauze znovu v Praze a my jsme si ho nemohli nechat ujít. Jan Tříska. Mediální schon kolem Ivety Bartošové po jejím posledním kolapsu ještě neustal. Zpěvačka už opustila nemocnici a je doma, což nám exkluzivně prozradila v rozhovoru, který s ní natočila naše reportérka Lenka Špilarová. To je pro dnešek vše. Zítra se na vás u VIP zpráv bude těšit Laďka Něrgešová. Ode mne krásný, i když mrazivý.